Rodina Vlachových byla až do roku 2016 zcela v pohodě. Kluci dobře se učili, nebyly vůbec žádné problémy s nima. Manželství, 20 let, paráda. Proč napsala maminka Radana jejich příběh? Kdybych měl být dárcem ledviny, tak by mě to hodně omezilo. Pokud mu tu ledvinu nedáš, tak já s tebou nemůžu dál žít. Ty jsi čeká pro tátu do jednička, že jo? Tak tebe to může vyhovat. To jsme bráchové a takhle to zůstane. Musel jsem vlastně porovnat, co je prioritou. Tak priorita je snad naše dítě. Co kdybych byl vhodný dárce? To je asi to nejhorší, co může člověk říct. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer u těch dnešních nebezpečných vztahů. Musím říct dopředu, že budete potřebovat klid, pohodu a možná nějakou dobrotu na posilnění před sebou. Aspoň takhle jste to říkávala vy, že vždycky, když je klid, alespoň trošku, tak člověk se musí tak nějak vyrovnat ten den na myšlenky a musí zkusit zapomenout na špatné věci. A tak je pravda, že se mi na vás líbí, že byť jste nazlobená, naštvaná, smutná, nevím, co bych ještě řekl za všechny ty přívlastky, ale jste dobrá máma, jste milující máma, jste dobrá manželka. Doufám. Ale jo, oni to o vás říkají všichni i z okolí, jakože to je všechno v pořádku. A vlastně, kdyby se vám nestalo to, co se vám stalo, tak byste tady dneska nebyla a ta rodina by fungovala pořád báječně. Určitě, přesně tak. Tak pojďme napřed k tomu, jak se jedné mamince, jednomu tatínkovi narodili dvojčata, dva kluci, Kuba, Honza. No, bylo to trošku překvapení. Fakt, jako nečekali jste to? Ne, my jsme si to ani nenechali jako říct, až ke konci teda samozřejmě jsme věděli. Byli to kluci, sice každou chvíli byl nějaký úraz, dvakrát. To se stává, to je jasně. Ale jinak byli, dobře se učili, nebyly vůbec žádné problémy s nima. Manželství taky fajn s manželem, 20 let, paráda. Prostě. Jedna taková osobní otázka. Ano. Neplánovali jste třeba ke klukům, že ještě budete chtít do holčičku? Nebo jste se báli, že se narodí zase dvě? No to ne, už ne, my jsme si řekli, že ty dvě jsou tak akorát. Jasně, že to stačí. Ano. Když jsou kluci dvojčata, tak samozřejmě ono to přináší výhody, nevýhody. Pro rodiče možná spíš je to složitostí v tom, že všechno je hned dvakrát. Pro kluky potom, když už jsou ve věku puberty a pak dospívání, tak je to možná výhoda v souvislosti s holkama, s životem, s takovýma těma věcma, který prostě dvojčata mají. Ale když se potom stane něco, s čím člověk vůbec nepočítá, když ví, že vlastně už jsi neskoro dospělej, protože tenkrát vlastně byl už Kuba skoro dospělej, dneska mu 20 vlastně, že jo. Takže je to takový, jakože přichází rána a teď to můžeme říct na rovinu, že jste se dozvěděli, že Kuba je nemocný, že má nemocný ledviny. Ano. A že vlastně je nezbytná transplantace. Ano, je to 2 roky, co jsme se to dozvěděli, chodí na dialýzu, ale bohužel už je nutná ta transplantace. Navíc vím, že to je komplikovaný, že když je z dvojčat, tak zase na jedné straně druhé dvojče by mu mohlo pomoci, ale že vám lékaři říkali, že to nechtějí riskovat, protože samozřejmě se to stejně je může. Velká pravděpodobnost, nebo je pravděpodobnost, že by to i druhý syn tyhle ty problémy mohl mít, proto nedoporučuji tedy zasáhnout do těla. Prostě. Ano, jasně. Ano, aby prostě daroval svému bratrovi ledvinu. No a pak se zeptám na rodiče a tam už se dostávám k tomu kámenu. Samozřejmě já jsem byla taky na testech, bohužel nejsem vyhovující a teď je teda kámen úrazu manžel. Manžel odmítá prostě na testy jít a případně ledvinu Kubovi darovat. Tak, teď mi řekněte, jednak na jedné straně u vás rozčarování, protože s tím asi manželka máma nepočítá. To rozhodně ne, mě to strašně
překvapilo a vůbec bych to od něj nečekala. Takovouhle reakci. Jak vám to zdůvodnil? Protože musel něco říct. No, že tady chce být prostě pro svého druhého syna, že by byl oslabený, že má v práci toho hodně, že se to jako rozvíjí v té práci, že bychom neměli peníze. Jako živitel rodiny. Tak jako živitel rodiny. A v podstatě moc o tom mluvit nechtěl. Prostě řekl, že ne. A teď mi řekněte, co děláte vy, když vlastně taková rozprava začne. Teď vlastně ten stav Kuby trvá 2 roky a vlastně 2 roky žijete, já tomu říkám stav bez tíže, protože člověk nemůže nic. Nic. Je to hrozná situace prostě. S manželem se skoro nebavím a když už, tak opravdu minimálně k tématu se vůbec vracet nechce. Nechce o tom mluvit. Takže situace je opravdu špatná. Špatná. Já myslím, že Kuba si to ani tak nějak neuvědomuje. Jsem se chtěla zeptat, co na to říká Kuba. No, ten je celkem v pořádku. Samozřejmě, že ho mrzí, že otec teda takhle reagoval, ale prostě on spolíhá na to, že se nějaká ledvina někdy najde, ale z toho času zase přece jenom není tolik a takhle by to bylo nejjednodušší řešení. Jo, a nejrychlejší. Víte, o co nemusel by chodit na dialýzy a hlavně, podobně. Hlavně já mám jako trošku ještě jiný problém. Přece jít na testy ještě neznamená darovat ledvinu. Ono se může ukázat, že není vhodný. Ano. A je to jako jedna mezi váma, když to takhle vezmu. A vlastně se zbavíte tady toho pocitu nepomoci. No, Přesně, ale on striktně odmítá vůbec na ty testy jít. To nechápu. Já taky ne prostě. A ještě řeknu potom blbost, my jsme se o tom fakt bavili s kolegy. Kdyby to bylo tak, jako že třeba vy nebudete chtít, aby manžel šel na testy, že by se mohlo ukázat, že třeba kluci nejsou jeho. My už jsme fakt fabulovali, úplně nesmysly jsme říkali. Tak jsme si říkali, jasně, tak to nechce máma. Ale prostě takhle to není, takže vlastně se neukáže nic, co by mělo ohrozit to vaše manželství, tu vaši rodinu. A přesto všechno se to nekoná. No, bohužel je to tak. Navíc ke Kubo, přijde mi, že se odcizili s Kubou. Dřív spolu prostě spoustu věcí. Jako aktivity měli spolu. Fotbál a takový ty věci. Fotbálek, já nevím, šipky, takovýhle. A teďkon prostě se mu vyhýbá, bych řekla. Samozřejmě Kubu to mrzí. A není to právě tím, že se stydí, že se mu nemůže podívat do očí? Je to možný. Ale... A s Honzou ale funguje táta normálně? Ano, tam naopak fungujou. Jakože to posílilo? Řekla bych, že je to posílilo, což samozřejmě Kubu mrzí, že vlastně jeho bratr se teď dostal na jeho pozici. Přesně na to výsluní. Jako ano, prostě, přesně no. Tak. A vlastně tam, kde byli dřív 2, tak je teďka jenom 1. A Kuba se cítí samozřejmě odstrčený a já se mu to snažím samozřejmě vynahradit, ale je to těžký. Chápu. No, neumím si představit některé věci, které fungují u vás doma teď v tomto stavu. Neumím, protože pak na druhé straně, přiznejme si, Kuba, jeho psychika, i když říkáte, že to je všechno jako fajn, že to tak nějak bere. Asi je to tím, že sportoval, že je silný kluk a ví, že prostě když se k tomu člověk postaví čelem, tak ta psychika hrozně zaboduje v tom zdraví. Tak přece jenom to v sobě má samozřejmě. Určitě. Tu informaci o svém zdraví, o tom, co ho čeká, asi mu to lékaři vysvětlovali to vám. Já sám vím, že jsme se nechtěli moc pouštět na ten kýlet, aby jsme to nějak moc rozebírali, protože je to hrozně choulostivá věc. Ale vezmu dvojčata a řeknu to, co jsem říkal na začátku, jsou na sebe napojeni. Jsou vlastně opravdu takový, jako co udělá jeden, udělá druhý, alespoň tak to mám já u svých kamarádů,
kteří dvojčata jsou a opravdu i na dálku si umí přenášet prostě věci, tak jak se to říká, že to funguje. U někoho ano, u někoho ne. Já nechápu třeba Honzu, který byť je o těch pár minut mladší, takže vlastně se může něco stát takovýho, že toho bráchu upozadí. Že vlastně nedohání to, co ten táta kazí. Já mu popravdě nerozumím. Bavila jsem se s ním o tom, on to v podstatě nepřipouští, jakože by... Že to je furt stejný. Ano, ano. Takže to vypadá, že jenom vy to vidíte jinak. Tak. A Kubu to malinko mrzí, to protože určitě, samozřejmě... Jo, i když on o tom samozřejmě nemluví. Jasně. Ale víte, zase je logický a já to zase beru tak, jak to asi vnímá každý člověk. Jestliže je Kuba nemocný, tak je logický, že nemůže hrát fotbal, že prostě ty aktivity jsou teďka trošku někde jinde, že když cvičí, tak cvičí třeba trošku málo, aby se udržoval, protože mladí kluci jsou takový. A když se na něj člověk podívá, tak vlastně by nepoznal, že je nějaký problém, což je fajn. Kluci tady dneska budou oba. S vaším mužem to bylo trošku horší. Přiznávám. Protože na začátku to vypadalo tak, že přijde, že tady s náma bude, že si o tom bude chtít popovídat a dokonce já jsem si myslel, že fakt nám řekne něco důležitýho. Pak to celý strečoval, že nepřijde, že se o těch věcech bavit nebude. A nevím, jestli ho někdo nakonec vás přesvědčil, to nevím. Jestli jste měli nějakou velkou poradu, nebo jestli mluvil s Honzou třeba víc. Já v podstatě nevím. Já doteď nevím, jestli tady bude nebo nebude, protože jsme se o tom prostě samozřejmě pohádali kvůli tomu. A, že jste vůbec napsala? Takže dá se říct tichá domácnost, takže já fakt netuším, jestli tady. Ale no, říkáte, tak, že... tak jestli v tom nemáte prsty vy, je tady. Nemám. Je tady. Je tady. Je tady a pozveme si ho sem. Říkám, nevím, s jakou přijde, co nám všechno bude chtít říct, nebude chtít říct. Možná pochytíte nějakou věc, kterou jste do té doby vlastně vůbec nevnímala. Mm-hmm. Nevím. Já bych se ráda dozvěděla důvod, proč tak striktně odmítá. A co když neexistuje ten důvod? Co když je to prostě jenom v hlavě? Víte? Já nevím, je slaboch nebo třeba se bojí. O sebe. Třeba no, má opravdu... V tom případě nevidím naši budoucnost vůbec dobře. Jakože byste nemohla s takovým mužem dál žít. Já vím, že jste řekla jednu větu. Mě trošku zamrazilo, že kdyby se potom, nedej bože, s Kubou něco stalo, tak byste mu to nikdy neodpustil. No určitě. Ani to, že to neskusil. Přesně. Já pořád nechápu, proč to neskusil. Jít jenom na testy. Já doufám, že se to třeba dozvím dneska, proto jsem tady. No. Já vám budu držet palce nebo pěsti štěstí jako nikomu, protože to je hrozně důležitý. Když už jsme věděli, že váš muž přijde, tak jsme přemýšleli, jestli ho sem vzít hned po vás, anebo jestli ho nechat nakonec. Nakonec jsme ho vzali hned po vás, protože jsme se báli, že potom, když tady budou kluci, že by to nezvládlo, že by odešel. Aha. Takže je tady. Dobře. Miláne. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Táta sportovec, fotbalista. Běháte. Konec to na vás teda vidět, ještě takový velký. Děkuji. Kluci jsou prostě po vás. Ale mě by zajímala teď ta věc a nebudu se rovnou ptát na to, proč, ale když se muž dozví, že se mu narodí dvojčata a potažmo, že se mu narodí dva kluci, to je asi to nejlepší, co se může tátovi stát, tátovi sportovci. Co to s váma tenkrát udělalo před těma 20 rokama? Já jsem se to rozvěděl na poslední chvíli. Mm-hmm. A byl to pro mě samozřejmě šok. Já jsem s tím nepočítal. Možná i proto, že jsem už kalkuloval dopředu, jak zajistím tu rodinu s jedním dítětem. Takže
viděl jsem to tak nějak nejdříve. Trošku problém jsem v tom viděl. Fakt? To je pravda. Ale pak, když jsem viděl ty kluky oba dva vedle sebe, tak se něco ve mně jako zlomilo a jsem jako šťastný, že mám, nebo máme. To je hezký, co jste řekl. To je takový to vyznání rodičovské lásky a navíc je to velká poklona manželce, protože přiznejme si, nejvíc práce stejně má vždycky máma. A všechno dělat dvakrát ve chvíli, kdy nemůžete ani spát, tak je to prostě starost dvojnásobná. To určitě. Tak a já vím, alespoň zase od mých přátel, že se vždycky ty maminky těší, už ať kluci chodí, nebo ať už ty děti chodí, ať už jsou trošku samostatní, protože je to snazší. Když potom kluci už byli ve věku, že s váma mohli chodit vlastně hrát fotbal a vím, že jsou sportovně nadaní, že prostě lyže je baví, brusle je baví, všechno je baví, tak to je zase další dimenze toho, že táta si vlastně prostřednictvím svých dětí plní sny. Připadá si užitečný. Je to skvělý, mám parťáky prostě pro ty svoje hobby. Jasně. Takže někdo... A navíc máte ještě jednu ohromnou výhodu, že jednou budete mít dům plný mladých žen, až se najdou svoje nevěsty. Pak přijdou vnoučata, třeba to budou vnučky nebo vnukové a budete v tom pokračovat. To je taková ta dobrá vize. Já vím, že předbíhám, ale ono to může přijít strašně rychle, jako tady ty věci. A vím, že tam máte někde vzadu zastrčeno, že u jednoho to třeba přijít nemusí nikdy. Ano. A teď ta otázka. Když se táta dozví, že je něco v nepořádku, že jeden z jeho milovaných synů je na tom špatně. Proč se stane ten zlom, který se stal? Že najednou nejsou dva kluci jako jeden, ale jsou dva kluci každý zvlášť. Takhle vám to připadá? Takhle mi to připadá. A to vás neznám. A víte, podle čeho mi to tak připadá? Už třeba podle těch našich telefonátů. Jste mluvili jenom o Honzovi. Jenom o tom, který s váma teďka hraje fotbal. A když jsme narazili na Jakuba, tak jste řekl vždycky jenom takovou tu větu. No, je to problém, ale to bude dobrý. Úplně jste to zhodil z předmětu rozhovoru. Já nevidím, že bych dělal někde rozdíly mezi oběma kluky. Opravdu ne. Položím vám jednu otázku, která je nehezká. Kdyby se vám, nedej bože, něco stalo. A byla by naděje, že jeden z kluků vám může pomoci. Věřím tomu, že to udělají oba. Proč to stejný neudělá táta? Víte? Nevím. Nebylo to tak lehký se dozvědět tu informaci. A jako živitel vlastně rodiny jsem musel udělat rozhodnutí. Musel jsem vlastně porovnat, co je prioritou. Tak priorita je snad naše dítě. Priorita. Máme dvě děti. No tak to určitě ano, ale... Já si myslím, že kdybych měl být dárcem ledviny, tak by mě to hodně omezilo ve výdělečné činnosti, upřímně. A nebyl bych schopen zajistit nás. Tak to je. Víte, na jedné straně se vás snažím pochopit, protože ta úvaha není úplně špatná.
Na druhé straně, myslíte si, že bude fungovat rodina, o kterou, jak vy říkáte, se ekonomicky postaráte, když se něco stane vašemu synovi? Já si myslím, že ta rodina se rozpadne. A vy se nebudete mít o koho starat. Já jsem přesvědčen, že Jakub to zvládne. Můžeme být všichni strašně velcí optimisté a kdybyste mě znal pořádně, tak budete vědět, že si myslím, že to, že člověk chce žít, je 80% úspěchu. Potom jsou ale věci, které neovlivníte. A těch 20% někdy přebije i těch 80%. Lékaři sami řekli, že Jakub se v tuto chvíli už bez transplantace neobejde. Není jiná naděje. Vaše žena šla na testy. Honza šel na testy. Ale byť jsou dvojčata, tak z pochopitelných důvodů to lékaři nedoporučují. Vaše žena není vhodný dárce. Milane, vy jste na ty testy ani nezašel. Já teďka vůbec nemluvím o tom, že byste musel podstoupit operaci a že byste vlastně byl tím vhodným dárcem. To se může ukázat úplně jako liché. A vy vlastně v rodině jste nastavil atmosféru neochoty pomoci svému synovi. A ono, když to člověk pojmenuje úplně normálně, který to vidí zvenčí, tak buď to jste sobec, nebo máte strach, nebo je to obojí, a nebo víte něco, co nám prostě nechcete říct a může to být samozřejmě taky důležité, pak ale zase nechápu, proč se nesvěříte své ženě, proč se nesvěříte klukům, protože my se bavíme teď o věcech, o kterých vlastně vy se doma, vy dva, hádáte. A jinak o nich nemluvíte. A někde v pokoji vždycky večer usíná Jakub, který to vnímá. Ale protože je mladý a silný, jak vy říkáte, tak to neřeší nahlas. On vám vlastně asi nikdy ani neřekl, že ho to mrzí. Já se mu snažím naznačit, že za ním opravdu stojím. Ale jsou tam ještě další dva členové rodiny. Ale ty nebudou, pokud se Jakubovi něco stane, tak ty další dva členové rodiny nebudou tvojí součástí. Jak to myslíš? To si uvědom. Protože pokud Jakubovi nepomůžeš, pokud mu tu ledvinu nedáš, tak já s tebou nemůžu dál žít. Proč na ty testy nechceš jít? Proč? On je v pořadníku. V pořadníku? Takhle se bude trápit ještě, já nevím, jak dlouho mohl by to mít. Pokud by si byl vhodný dárce, tak by to mohl mít za sebou co nejdřív. Nemusel by chodit na dialýzy a brát spoustu léků. Podívej se, jak bychom... To tomu organismu samozřejmě neprospívá. Jak bychom žili? Víš, jak to mám v práci? Já si nemůžu dovolit týden vypadnout z práce. Vždycky se to dá nějak. Nějak bychom to zvládli. Milane, prostě. Kdybyste onemocněl vy, tak do té práce nepůjdete přesně. Taky. A jak budou žít? Zase se budou muset postarat o sebe i o vás. Nebo si myslíte, že vás někam prostě šoupnou, odloží nebo neodloží? Nikdo vás někam odkládat nebude. To jsou ty kdyby. Já potřebuji být zdravý. Dobře. Bezpecký. Víte co, já nechci, aby ty následné minuty působily jako vydírání. Vůbec ne. A taky jsme zvažovali, koho z kluku pozvat prvního. Jestli Honzu, který je teďka v současné chvíli ten zdravý a ten, tomu říkám, na výsluní.
A nemyslím to vůbec zle, jenom si prostě myslím, že je středobod vašeho zájmu, protože aniž byste si to uvědomoval možná, tak s ním trávíte teďka ten čas, protože je to logické. Protože on může chodit sportovat, Jakub ne. On je ten, který s váma může běhat, Jakub ne. Takže je to prostě logický. Akorát, že ono se potom neděje ani to, že vy jste doma a toho Jakuba vtáhnete jakoby do party, protože ono to vypadá, a odpuste mi slovní spojení, jako že s ním nepočítáte. A já jenom říkám, jak to vypadá. A samozřejmě já to nevím, protože s váma nejsem. To znamená, že to musí někdo někdy říct. A to, co vám říkám, vím od Jakuba. Takhle to vnímá. No, takže jsme se nakonec rozhodli, že udeříme opravdu tím kladívkem na hlavičku toho hřebíku a pozveme napřed Jakuba. Dobře, já jsem sám zvědav. Dobře. Jakube, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Děkuji. Jsem slyšel, že se vám líbily holky v maskárně. Jo. Tak. Jednou přijde nějaká nevěsta a bude to. Tak. Víte, že vám hrozí, že se vám jednou narodí dvojčata? Ne. A bráchovi taky. To taky. Co chcete, kluky nebo holky? Kluky. Určitě kluky. Zase kluk. Jasně. Že s klukama. Tak si holky. Ale to je zajímavé, že stejně každá žena si myslím, že i když si přeje syna, tak je to kvůli muži. Ano. Ale ano, jinak, že ženy si přejí prostě holčičku, že furt chtějí ty šatičky a tady ty věci. No tak máte dva kluky, no. Ale tak jsem ráda, že je má. Tak já si myslím. Nakonec si člověk tak nějak zvykne a zase na druhé straně kluci se o mámu hezky starají. Což ty holčičky jdou zase spíš za tím tátou. To je pravda. Tak. Pravda. A do hombalinky citově vydírat. Nebudu říkat, že tady není ve vzduchu napnuto, to vůbec ne, ale Jakube, já jsem říkal, že začneme trošku jinak a to začneme v normálním dětství, dospívání, v tom, jak jste fungovali s bráchou, protože maminka mi vyprávěla, že vy jste byli fakt jedna ruka. Jakože, když někdo dělal ostudu, tak jste to byli oba dva, nikdy se nepřišlo na to, kdo to začal, že když bylo něco dobře, tak to bylo to stejný, zase nikdy nevěděl, proč je dobře nikdo a kdo to začal to dobře. Takže to jsou věci, které vlastně pasují k dvojčatům. Ale jaký byl život s rodiči? Jaká je máma, jaký je táta? S rodiči to bylo všechno super. Rozuměli jsme si vždycky, s tátou jsme chodili na fotbal běhat, teď už teda ne. Jasně. S mamkou jsem si taky vždycky rozuměl, udělala pro nás všechno, nikdy nás nenechala ve štychu, táta teda dřív taky ne, nic jako to, všechno v pohodě, fakt jsme si to užívali. Jasně. Když se mladý kluk dozví, že je něco v nepořádku, a začíná to takovým tím běžným, že prostě sám já špatně. No, ze začátku tak se nevědělo, co to může být. Pak se teda na to tak nějak přišlo. Ještě se to dalo léčit, nebo mysleli si to všichni, že by se to dalo vyléčit normálně. No a pak jsem se dozvěděl, že to jinak než transplantací nejde a jsem v pořadníku a musím chodit na ty dialýzy. Zatím není jiné řešení a jiný asi nebude ani. Maminka byla na testech, to není tajný. To vím. Vy jste se bavili vždycky na rovinu, takže vím, že jste mu to hned, jak jste znala výsledky, prostě řekla, vím, že jste to oplakala, ale brácha, byť tam by to zřejmě fungovalo, tak zase víte, že to prostě zatím nejde a nedoporučuje se, protože se čeká, jestli se náhodou něco podobného neobjeví u něj. Což jsem ani nevěděl, že to takhle funguje, takže, ale prostě to tak je. Není to stoprocentní, ale... Je tam velká pravděpodobnost. A
Musíme se dostat k tomu, který se tady necítí dneska vůbec dobře, a to je táta. Já jsem mu odvyprávěl některé ty věci, o kterých jsme se bavili spolu, a to, že vás to vlastně mrzí, trápí, nevím. Rozhodně vám to není jedno. No, nemrzí mě tolik to, že tu Ludvinu nechce darovat. To chápu, na jednu stranu chce uživit rodinu. Ale od té doby, co prostě se to dozvěděl, tak už nejsem pro něj jakoby jeho dítě snad, protože si mě jako nevšímá. Připadám si jako cizí u něj. Už pomalu si mi nepodělá ani do očí. To, co jsme spolu dřív dělali, to už neděláme, nic takového. To je ten hlavní důvod, co mě na tom mrzí. No, jak se to poslouchá, Milan, když je to z očí do očí? Víte co, já vás vlastně trošku chápu, protože ono podívat se do očí svému synovi, kterému vlastně musíte vysvětlit, nechci ti pomoci proto, abych tady byl pro ostatní, to je asi to nejhorší, co může člověk říct. Byť to myslí strašně dobře. No to nejde. Já jsem doufal, že to pochopí. Ale on to pochopil. Chápete, že pochopil to, že mu nechcete dát Ledvinu, nebo že vůbec nejdete na testy? To teď řekl. On nechápe ten zbytek. A já se přiznám, já taky ne. Proč aspoň na ně nejdeš, na ty testy? Třeba nejsi vhodný dárce, tím pádem bysme měli jasno a nemuselo probíhat to, co u nás probíhá za poslední dobu. Co kdybych byl vhodný dárce? Umíš si představit ten tlak? Takže jinými slovy, mám to chápat tak, že vy se bojíte spíš toho, že budete vhodný dárce a vlastně byste tu Ledvinu nemohl darovat, protože chcete se postarat o rodinu. Takhle to mám. To je hlavní důvod, ano. Důvod k tomu, proč se mnou nebavíš, to je taky. Mně to tak nepřijde, já nevím. Já si prostě jako myslím, že vy se bojíte, nebo že já nevím, jako se s ním bavit. Teď ještě pořád si spolu rozumíme, nebo? Teď spolu nikam nechodíme, dřív jsme chodili zahrát si stolní fotbálek. Na fotbal sice už nemůžu, to jo, ale tak zahrát si třeba doma karty, popovídat si. Do kina můžete zajít. A když jste chodívali na filmy, když jste chodili do kina, jako... To taky můžeme. Nebo já nevím, jestli chodíte s Honzou, já se ho za chvíli zeptám, až sem samozřejmě přijde, jo. To je... Vyloženě se mu vyhýbáš. Prostě utíkáte někam do nějaký komnaty jenom proto, abyste si vybudoval nějaký pomyslný alibi, nebo já nevím, jak to nazvat, abyste si ospravedlnil sám sebe. Víte, co by mě zajímalo, a to vím, že vás teďka už budu trošku trápit, ale je mi jasný, že jste proplakala nesčetně nocí. To tak prostě je. Myslím si, Kubo, že i když jste silnej, tak nějaká ta slza ukápne taky. A je to slza bez moci, vzteku, řekněme to jakkoliv, protože člověku to v té hlavě šrotuje. A navíc já se přiznám, že když si člověk otevře internet a najde si tam ty věci o své diagnoze, no tak mu to moc nepřidá. No to ne. Pořád říkám, že za nás byla ještě ta doba nevědění možná lepší v některých věcech než dneska. A když vezmu vás, Milane, neříkejte mi, že i když je chlap tvrdý, takže prostě nezaleze do koupelny, nejde někam do lesa, aby se vykřičel, vyplakal. Já musím opravdu být ten silnej teďka. Já tam musím být ten nejsilnější, tam už... Tam nikdo není. Jak se na sebe díváte do zrcadla? Říkáte, že tam nikdo nejsilnější není. Víte co? Já si myslím, že ten nejsilnější sedí vedle vás. To je ten nejsilnější článek z vaší rodiny. Teď, momentálně.
ten bojuje. V podstatě s jednou ledvinou můžeš normálně fungovat. Lékaři by ti vysvětlili prostě, jaký jsou rizika a všechny tyhle ty věci a ty to ani nechceš slyšet ani. Víš, jak bys mi to ulehčil, kdyby si se mnou něco třeba podniknul nebo takhle. Nebo bych z toho života něco víc, takhle zalezu domů a nikdo se tam, ty se tam se mnou nebavíš, brácha taky ne, protože je s tebou. A jsem tam akorát s mamkou, s nikým jiným. Znáš ten proces. Já bych musel nadlouho z práce a pak tu práci nedostanu zpátky. Co se pak stane? Ale co pak to je nejdůležitější na světě? Já myslím, že jsou důležitější věci. Aby nám zůstali oba naši synové. Tak asi aby nevíš, co je hlad, nebo... Ale já si myslím, že vždycky se to dá nějak vyřešit. Nakonec se Radana do práce chodí, takže je to takový, no tak bude chodit buď trošku víc, nebo... A teď může pomoct i Honza, že jo, brigády a tak. Jako určitě bychom to zvládli, teď to není... A nějakou rezervu máte přece taky. Tak jako. Samozřejmě. Já nevím, že mně to přijde od tebe sobecký, jako, že tohle je opravdu alibismus. Já chci jenom říct, že za chvíli pozveme Honzu. A já jsem hlavně zvědavý na to, jak vlastně on vnímá celou tu situaci, když vlastně s váma teďka najednou tráví víc času, bavíte se vlastně úplně stejně, pro něj se nic nezměnilo. Pro něj se nic nezměnilo. A pro Jakuba ano. A mě by dokonce zajímalo, Kubo, jak to teďka je s Honzou, jestli se tam přenesla taková ta, já nechci říct nedůvěra, ale ty výčitky, že vlastně ani on nemá tolik času vlastně na toho svého bráchu. Protože vy jste ty věci dělali spolu. Jo, všechno jsme dělali spolu, vždycky všude. Teďka všude někde s tátou, já ani nevím kde. Moc se mnou nebaví, jen tak zaleze do pokoje, dělá si svoje, ale že by si se mnou nějak promluvil, nic. A není prostě... to proto, že zase vás nechce zatěžovat? To nevím. A vlastně to nevím. Rozbolet tím, že bude vyprávět zážitky s tátou, ono je to taky těžký. Taky je v hloupé situaci. Je to taky možný, ale to mi nikdy neřekl. A mohl by to říct na rovinu. A zeptám se jinak, vy jste se ho někdy zeptal? Ne, nezeptal. No, teď bych se mohl zeptat, proč. Ale tu odpověď znám samozřejmě. Protože jste se nechtěl ptát, protože jste čekal na to, že on přijde sám. Ano. No. Je člověk opravdu napojený na to dvojče, tak jak se říká? No, v mládí jo. Mládí jo, ale teď už to není takový. Mm-mm. Dřív to tak bylo, když se někomu něco stalo, tak druhý den to bolelo to druhýho, ale nic se mu nestalo. Stává se to, ale už čím starší, tím méně. A dali jste se někdy o holku? Ne. Fakt ne? Fakt ne. Mají dvojčata kluci rozdílný vkus? No, jak v čem, ale spíš ne. Spíš stejný. Ne, spíš je to stejný. Jo. Takže když brunetku, tak oba. Jo. A když blondýnku, tak oba. No. Pozveme bráchu. Dobře. Honzo, prosím. A zdravím. Dobrý den, celý den. Posaďte se. To vlastně má to přesadné. Vy jste teďka v horší situaci než brácha. Tady. Tady možná, ale ve skutečnosti asi ne. Ne, tak ve skutečnosti určitě ne. Já vím, že když jsem se bavil s maminkou, tak maminka sama říkala, že jste jednou řekl takovou tu větu, že je nespravedlivý, že vy máte to štěstí a brácha ne. To je pravda. Jelikož jsme oba dva milovníci fotbalu a teďka brácha to kvůli tomu hrát nemůže, tak už nemáme ani tolik stejný zájmy, že nemůžeme chodit spolu na tréninky, nemůžeme si spolu jít zaběhat a tak. Honzo, úplně
na rovinu, jste dospělý chlap, jste dospělí všichni. Takže si myslím, že nemusíme chodit úplně kolem horký kaše tak jako, že se nic neděje, protože ty počáteční věci vyrovnat se s informací, kterou vaše rodina dostala o bráchovi, tak ty už jsou za váma. S tím už prostě pracujete, žijete. A já teďka nechci říct, že se tím nejvíc trápí maminka, protože na druhé straně se to nejvíc týká Jakuba, ale pak je tam něco, co vlastně neumím pochopit ani já jako cizí člověk, natož pak máma, která s váma všema žije, že táta má svoje jasné stanovisko, váš výsledek je jasný, ten nebudeme vůbec nějakým způsobem rozpitvávat, ale je tam jedna věc, která mě trápí, a to je ta osobní rovina. To je to, že dva bráchové, kteří podnikají všechno spolu, tak najednou nepodnikají. A ten důvod zase, ten je daný, ten je jasný, proč to tak není. Ale proč potom nefunguje to potom? To, kdy se vrátíte s tátou z fotbalu, kdy se vrátíte z běhání třeba. Proč je to tak, že se zavřete v pokoji a bráchu moc nevyhledáváte? Mně přijde, že to je furt stejný, že já nějak nezanedbávám bráchu. Nemůže se mnou chodit běhat, nemůže se mnou na fotbale. Nemůže sportovat. Teďka říká, že to není stejný. Mně přijde, že to je stejný. Když se vrátíte z tátoho, zalezete spolu do pokoje a mě odstrčíte. To není pravda. Já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že to je furt stejný, jen bohužel je to právě s ním méně času od toho, co chodíme někam ven běhat a tak. Ale jak si myslím, že to je stejný doma v tomhle. Co když řeknu, že ani maminka to takhle nevnímá? Já to vnímám takhle. Dobře. Když se zeptám na tátu, tak musela být u vás taková nějaká, aspoň já si to tak představuji, rodinná porada, co bude, co se musí udělat, aby všechno bylo s bráchou, co možná nejlepší. Padlo slovo testy, to bylo u doktorů. Vám dokonce řekli, jestli se nepletu, že to bylo tak, že byste ani na ty testy neměl chodit, protože vlastně... Kdybych mohl mít, kvůli tomu jsem dvojče, tak bych pak mohl mít podobnou nemoc nebo stejnou. Jasně. A s jednou lebinou by to bylo pak těžké. Jasně. Ale na druhé straně vy jste na ty testy stejně šel. Ano. Abyste měl takový klid pro sebe. Maminka šla taky, výsledek známe, ten už jsme si řekli, a táta nešel. Vy chápete ty jeho důvody, který on říká, že vlastně se chce postarat o rodinu a že vlastně by nemohl vypadnout z práce, protože samozřejmě ta operace by si vyžádala hospitalizaci a musel by být nějaký čas samozřejmě doma. Já to chápu, jak řekl, tak on je živitel rodiny a pak by vypadnul a ty jeho kšefty tak by přebral někdo jiný a ani už by se k němu ani třeba ozývat nechtěli. A to si myslíš, že je nejdůležitější? Co když díky tomu přijdeš o bráchu? To přece nemůžeš myslet vážně tohle. Já věřím, že to zvládne, že se dárce najde. Víra je hezká věc, ale... Honzo, a to je, teďka jste řekl větu nebo slovo, který mně připadne hrozně naučený. Takový to, že to zvládne. Já pořád mám pocit, a to mám pocit i z telefonu, když jsme si spolu volali, že je prostě něco, buď to, o čem jste s tátou mluvil, nebo je něco, co víte a co vás trápí, ale... Nic takového není. Tak to by vyhovuje, to ještě teďka s tím číslo je. Ne, já vám to nevěřím. Já vám to fakt jako prostě nevěřím. Nic. Fakt nic. Tak ty jsi teďka pro tátu ta jednička, že jo? Tak tobě to může vyhovat něco takového. Ty jsi teďka furt s tátou, furt někam chodíš. Já jsem tam odstrčený, takže... Nejsi odstrčený. Tě mám strašně rád. Ty jsi prostě můj brácha. No, to jsem, ale jenom jako... Že jsme se stejně narodili ve stejné rodině, ale jinak mi to nepřipadá. Jsme furt bráchové. Furt jsme bráchové a takhle to zůstane. Co jsme toho spolu prožili, furt jsme prostě bráchové. Prožili, ale už mi nepřipadá, že jsme něco měli prožít dál. Proč ne? Jsem bráchové. No, protože jsem dvojčata. Tomu moc nepřispíváte, ani ty, ani táta. Můžu se na něco zeptat?
Já bych teďka chtěl něco říct, tati, promiň, ale já to říct musím. Táta na testech byl. Jenom bohužel zjistili, že má podobnou nemoc jako tamhle Kuba, takže nemůže darovat tu ledvinu. Takže já teďka jsem s tátou podporu u doktorech a proto s tím trávím víc času. Proč jsi nic neřekl? Jsi furt pro mě brácha, jenom to bylo tady to byl ten důvod, proč jsem strávil tátou furt tolik času. Ale mohli jste to říct, když bychom to pochopili. Mohli jsme se ušetřit takových nervů, starostí, proč jsi to neřekl? Já jsem to říct musel. Víš, jak by mi to pomohlo, když jsme tam mohli chodit spolu všude, když? Měl bych větší oporu v tom. To by vás všechny zničilo přece. No a tato situace, která teď u nás byla, myslíš, že nás neničila? Já myslím, že bych to zvládla, prostě mít dva nemocný doma. Já si myslím, že určitě psychicky bych to zvládla líp, než situace, kdy si myslím, že nechceš prostě pomoct svému synovi. Milane, já... jestli to teda dobře, promiňte, chápu, tak vy jste šel na testy, abyste jim udělal radost. A tam jste se dozvěděl, že se sám musíte léčit. Ale chápu dobře, že u vás je to tak, že se to léčit dá? Že je to ta fáze, kdy... Ono to ještě není jisté, ještě není konečný výsledek, takže... Takže ještě čekáte. No. Tak jednak si myslím, že vám spadl balvan. To je to, proč jste za bráchou nechtěli jít nikdy do pokoje? Není to to, spíš jsem to neměl čas. Chtěl jsem ještě podporovat státu v tom, jak to, že to nechtěl prozradit, tak jsem to chtěl podporovat. On byl všude se mnou. Všude já jsem byl všude u doktorech, tak jsem ho podporoval na všech možných testech. Takže to nebyl žádný fotbal a podobně? Ne. Žádný fotbal. No. Já myslím, že když budeme držet při sobě, že to zvládneme teď s čistým štítem, když budeme vědět, jak to je, tak to určitě všichni zvládneme. No, jsem to spolu, tati. To zvládneme. Jste neskutečná. Sorry. Se dozvíte takovouhle obludnou informaci a vám to zase začne jako tý správný manželce, mamince šrotovat tak, že vlastně vy to dáte. Věřím, že jo. Já taky. Já taky. Taky věřím, že jo. Navíc máte parťáka, se kterým se o tom můžete bavit. Myslím si, že Honza toho teďka ví o té diagnoze tolik, že? Já to vím hodně. No. Já jsem si četl jenom na internetu, že transplantace není už dneska v tomto směru výjimečná. Darci se najdou poměrně rychle. Nej hodně. Daleko víc než dřív. Tak. A možná je to dáno i tím, že samozřejmě jsou lidé ochotní pomáhat těm druhým. A žít s jednou ledvinou se prostě dá. Co vám mám říct? Tak... že vám dvěma budu držet pěsti, jak jsem říkal na začátku, pěsti štěstí. Děkuji. Nevím, proč jednou mi někdo řekl, že palce znamená kopance, pěsti štěstí, tak to mám v sobě takhle zavedený, tak bych to tak asi vzal. Kubo, vám hodně štěstí, hodně zdraví, děkuji, hodně holek. Hodně děkuji holek. Za pochopu. A hodně dvojčat. Dobře, děkuju. Milane, hodně štěstí. Děkuji moc krát. Když se budete tak důsledný jako v tom odmítání, tak si myslím, že to tou hlavou zmáknete, že to dáte. Děkuji. Hodně štěstí. Děkuji. Hodně štěstí. Všechno to bude na vás teďka. Hodně dobrý. No. Děkuji. Držte se. Děkuji. Držte se. Jsem rád, že jsem se rozhodil, jak to je.
Přátelé, tady žádná slova nejsou potřeba. Mějte se hezky. To dáme. Zvládneme to jako rodina. Určitě. Jsme drželi při sobě hlavně.